Tomáš Machálka uvádí svou ročníkovou práci na střední průmyslové škole strojní a elektrotechnické v Liberci. Předehru hry Karla Čapka RUR. Nejlacinější práce? Rozumově roboti. Tropičtí roboti. Nový vynález. Kus 150D. Každý si kup svého robota. Chcete zlevnit své výrobky? Objednejte Rozumově roboty. Že neručíme za zboží poškozené dopravou. Upozornili jsme vašeho kapitána hned při nakládání, že loď je nezpůsobilá k dopravě robotů. Takže zkáza nákladu nepadá na náš účet. Znamenáme se za Rozum Universal Robots. Hotovo? Ano. Nový list. Friedrichswerke Hamburg. Datum. Potvrzujeme objednávku na 15 000 robotů. Haló? Zde centrální. Ano. Zajisté? Ale ano, jako vždycky. Ošem. Kabeluty. Kde jsem přestal? Potvrzujeme objednávku na 15 000 R. 15 000 R. 15 000 R. Pane řediteli, nějaká dáma prosí. A kdo? Nevím. A prezident Glory? Že prosím. Račte, paní. Račte. Pan centrální ředitel Domin? A prosím. Jdu k vám s tiskem prezidenta Gloryho? Ano, to stačí. Prezident Glory je můj otec. Já jsem Helena Gloryová. Slečna Gloryová, je pro nás neobyčejnou ctí, že... Že vám nemůžeme ukázat dveře. Že smíme pozdravit dceru velkého prezidenta. A prosím, posaďte se. Sulo, můžete odejít. Čím mohu posloužit, slečno Gloryová? Já jsem přijela... Podívat se na naší tovární výrobu lidí? Jako všechny návštěvy, prosím, beze všeho. Myslela jsem, že je zakázáno. Vstoupit do továrny? Ovšem. Jenže každý sem přijede s něčí vizitkou, slečno Gloryová. A vy ukážete každému... Jen něco. Výroba umělých lidí, slečno, je tovární tajemství. Kdybyste věděli, jak mě to... Nesmírně zajímá? Stará Evropa o jiném ani nemluví. Proč mě nenecháte domluvit? Prosím za prominutí. Chtěla jste snad říct něco jiného? Chtěla jsem se jen zeptat. Zda bych vám zcela výjimečně neukázal naši továrnu? Ale zajisté, slečno Gloryová. Jak víte, že jsem se na to chtěla ptát? Všichni se ptají stejně. Ze zvláštní úcty, slečno, vám ukážeme víc než jiným. A jedním slovem... Děkuji vám. Zavážete-li se, že nikomu neprozradíte ani to nejmenší? Mé čestné slovo. Děkuji. Nechtěla byste snad sejmout závoj? A ovšem, vy chcete vidět... Prosím? Chcete vidět, nejsem-li vyzvědač. Jak jste opatrni. Ovšem, my... Tak jest. Vy mi nedůvěřujete? Neobyčejně, slečno Hele... Pardon, slečno Gloryová. A v skutku neobyčejně potěšen. A měla jste dobrou plavbu? Ano, proč? A protože míním, že jste ještě velmi mladá. Půjdeme hned do továrny? Ano, myslím 22, že? 22 čeho? Let. 21. Proč to chcete vědět? Protože poněvadž zdržíte se déle, že ano? To podle toho, co mi ukážete z výroby. Čertová výroba! Ale zajisté, slečno Gloryová, všechno uvidíte. Prosím, posaďte se. Zajímala by vás historie vynálezu? Ano, prosím. Tak tedy. Bylo to roku 1920, kdy se starý Rozum, veliký fyziolog, ale tehdy ještě mladý učenec, odebral na tento daleký ostrov, aby studoval mořské živočišstvo. Tečka. Přitom se pokoušel napodobit chemickou syntézou živou hmotu, řečenou protoplazma. Až najednou objevil látku, která se chovala naprosto jako živá hmota, ač byla jiného chemického složení. To bylo roku 1932, právě 440 let po objevení Ameriky. Uf. A to umíte z paměti? Ano. Fyziologie, slečno Gloryová, není mým řemeslem. Tak dál? Třeba. A tehdy, slečno, starý Rozum napsal mezi své chemické vzorce tohleto. Příroda našla jen jeden způsob, jak organizovat živou hmotu. Je však jiný způsob, jednodušší, tvárnější a rychlejší, na něž příroda vůbec nenarazila. Tuto druhou cestu, po které se mohl brát vývoj života, jsem dnešního dne objevil.
Představte si, slečno, že tahle veliká slova psal nad chrchlem jakéhosi koloidálního rosolu, který by ani pes nesežral. Představte si ho, že sedí nad skumavkou a myslí na to, jak z ní vyroste celý strom života, jak z ní budou vycházet všechna zvířata, počínajíc nějakým vířníkem a končíc samotným člověkem. Člověkem z jiné látky, než jsme my, slečno Gloriová. To byl ohromný okamžik. Tak dál? A dál? Teď šlo o to dostat život ze skumavky ven a zrychlit vývoj a utvořit nějaké ty orgány, kosti a nervy a kdesi cosi. A nalézt jakési takové látky, katalyzátory, enzymy, hormony a tak dále. Zkrátka, rozumíte tomu? Nevím, myslím, že jen málo. Já docela nic. Víte, pomocí těch vodiček mohl dělat, co chtěl. Mohl třeba dostat medúzu se sokratovským mozkem nebo žíželu 50 metrů dlouhou. Ale protože neměl kouska humoru, vzal si do hlavy, že udělá normálního obratlovce nebo snad člověka. A tak se do toho pustil. Do čeho? Do napodobení přírody. Nejdřív zkusil udělat umělého psa. Stalo ho to řadu let. Vyšlo z toho, co si jako zakrnělé tele a pošlo to za pár dní. Ukážu vám to v muzeu. No a pak se dal starý rozum do vytváření člověka. A to nesmím nikomu prozradit. Nikomu na světě. Škoda, že už je to tak ve všech čítankách. Škoda. Ale víte, co v čítankách není? Že byl starý rozum úžasný blázen. Vážně, slečno Gloriová, ale tohle nechte pro sebe. Ten starý výstředník chtěl opravdu dělat lidi. Ale vždyť vy děláte lidi. Přibližně, slečno Heleno. Ale starý rozum to mínil doslovně, víte? Chtěl jaksi vědecky sesadit Boha. Byl strašlivý materialista a proto to všechno dělal. Nešlo mu o nic víc, než podat důkaz, že nebylo žádného pána Boha zapotřebí. Proto si umanul dělat člověka na vlas, jako jsme my. A znáte trochu anatomii? Jen docela málo. Já také. A představte si, že si vzal do hlavy vyrobit všechno do poslední žlázy, jako v lidském těle. Slepé střevo, mandle, pupek, samé zbytečnosti, dokonce i pohlavní žlázy. Ale ty přece... Nejsou zbytečné? Já vím, ale mají-li se lidé uměle vyrábět, tak není jaksi potřeba nějak... A, rozumím. Ukážu vám v muzeu, co spackal za 10 let dohromady. Měl to být muž, žil to celé 3 dny. Starý rozum neměl trocha vkusu, bylo to hrozné, co udělal, ale mělo to uvnitř všechno, co má člověk, skutečně. A úžasně piplavá práce. A tehdy jsem přišel inženýr rozum, synovec starého. Geniální hlava, slečno Gloriová. Jak viděl, co tropí starý, řekl, to je nesmysl dělat člověka 10 let. Nebudeš-li vyrábět rychleji než příroda, pak na ten celý krám nakašlat. A pustil se sám do anatomie. V čítankách je to jinak. V čítankách je placená reklama a ostatně nesmysl. Stojí tam například, že roboty vynalezl starý pán. Zatím se starý snad hodil na univerzitu, ale o tovární výrobě neměl ponětí. Myslel, že udělá skutečné lidi. Tedy snad nějaké nové indiany, docenty nebo idioty, víte? A teprve mladý rozum měl nápad udělat z toho živé a inteligentní pracovní stroje. Co je v čítankách o spolupráci obou velikých rozumů, je povídačka. Ti dva se ukrutně hádali. Starý ateista neměl drobet pochopení pro industrii a konečně ho mladý zavřel do nějaké laboratoře, aby se tam piplal se svými velikými potraty. A začal to vyrábět sám, po inženýrsku. Starý rozum ho doslovně proklel a do své smrti usmolil ještě 2 fyziologické obludy, až ho nakonec našli v laboratoři mrtvého. To je celá historie. A co tedy mladý? Mladý rozum, slečno, to byl nový věk. Věk výroby po věku poznání. Když si okoukl anatomii člověka, viděl i hned, že je to příliš složité a že by to dobrý inženýr udělal jednodušeji. Začal tedy předělávat anatomii a zkoušel, co se dá vynechat nebo zjednodušit. Zkrátka, slečno Gloriová, nenudí vás to? Ne, naopak, je to hrozně zajímavé. Tak tedy mladý rozum si řekl. Člověk to je něco, co dejme tomu cítí radost, hraje na housle, chce jít na procházku a vůbec potřebuje dělat spoustu věcí, které jsou vlastně zbytečné. A... Počkejte. Které jsou zbytečné, když má třeba tkát nebo sčítat? Naftový motor nemá mít třapce a ornamenty, slečno. A vyrábět umělé dělníky je stejné jako vyrábět naftové motory. Výroba má být co nejjednodušší a výrobek prakticky nejlepší. Co myslíte? Jaký dělník je prakticky nejlepší? Nejlepší? Snad ten, který, když je poctivý a oddaný... Ne, ale ten nejlacnější. Ten, který má nejmín potřeb. Mladý rozum vynalezl dělníka s nejmenším počtem potřeb. Musel ho zjednodušit, vyhodit všechno, co neslouží přímo k práci. Tím vlastně vyhodit člověka
a udělat robota. Drahá stačno, roboti nejsou lidé, jsou mechanicky dokonalejší než my. Mají úžasnou rozumovou inteligenci, ale nemají duši. O, slečno Goryová, výrobek inženýra je technicky vytříbenější než výrobek přírody. Říká se, že člověk je výrobek boží. Tím hůř. Bůh neměl ani ponětí o moderní technice. Věřila byste, že si neboštík mladý rozum zahrál na Boha? A jak, prosím vás? Začal vyrábět nadroboty. Pracovní obry. A zkusil to s postavami 4metrovými, ale to byste nevěřila, jak se ti mamuti lámali. Lámali? Ano, z ničeho nic jim praskla noha nebo něco. Naše planeta je patrně trochu malá pro obry. Teď děláme jen roboty přirozené velikosti a velmi slušné lidské úpravy. Viděl jsem první roboty u nás. Obec se koupila, vzala do práce. Koupila, slečno. A roboti se kupují. Získala jako metaře. Viděla jsem je mést. Jsou tak divní, tak tiší. Viděla jsi tomu písařku? Nevšimla jsem si. Víte, akciová továrna rozumových univerzálních robotů dosud nevyrábí jednotné zboží. Máme jemnější a hrubší roboty. Ti lepší budou žít snad 20 let. Pak hynou? Ano, opotřebují se. Sulo, ukažte se slečně Gloriové. Těší mě. Je vám asi hrozně smutno, tak daleko od světa, vidíte? To neznám, slečno Gloriova. Račte usednout, prosím. Odkud jste, slečno? Odtud, z továrny. A vy jste se narodila tady? Ano, byla jsem tu udělána. Cože? Sula není člověk, slečno. Sula je robot. Prosím za odpuštění. Sula se nehněvá. Podívejte se, slečno Gloriová, jakou děláme pleť. Sáhněte jí na tvář. O ne, ne. Nepoznala byste, že je z jiné látky než my. Prosím, má i typické chmíří blondýnek. Jen oči jsou drobátko, no, ale za to vlasy. Obraťte se, Sulo. Přestaňte už. Pohovořte s hostem, Sulo. Je to vzácná návštěva. Prosím, slečno, posaďte se. Měla jste dobrou plavbu? A ano, zajisté. Nevracejte se po Amélii, slečno Gloriová. Barometr silně klesá na 705. Počkejte na Pensylvánii. To je velmi dobrá, velmi silná loď. A kolik? 20 uzlů za hodinu. To náš 12 tisíc. Dost, Sulo, dost. Ukažte nám, jak umíte francouzsky. Vy umíte francouzsky? Umím 4 jazyky. Píši Dersi, Messier, Gertrude, ctěný pane. To je humbuk. Vy jste šarlatán. Sula není robot, Sula je děvče jako já. Sulo, to je hanebné. Proč hrajete takovou komedii? Já jsem robot. Ne, ne, vy lžete. O, Sulo, odpusťte mi, já vím. Donutili vás, abyste jim dělala reklamu. Sulo, vy jste děvče jako já, že? Řekněte. Lituji, slečno Gloriová, Sula je robot. Vy lžete. Jakže? Promiňte, slečno, pak vás musím přesvědčit. Marie? Doveďte Sulu do pitevny, aby ji otevřeli. Rychle. Kam? Do pitevny. Až ji rozříznou, půjde zase na ní podívat. Nepůjdu. Pardon, mluvila jste o lži. Vy chcete dát zabít? Stroje se nezabíjejí. Nebojte, Sulo, já vás nedám. Řekněte, drahoušku. Jsou k vám všichni tak suroví? To si nesmíte dát líbit. Slyšíte? Nesmíte, Sulo. Já jsem robot. To je jedno. Roboti jsou stejně dobří lidé jako my, Sulo. Vy byste se nechal rozříznout? Ano. Vy se nebojíte smrti? Neznám, slečno Gloriová. Víte, co by se s vámi pak stalo? Ano, přestala bych se hýbat. To je hrozné. A Marie, řekněte slečně, co jste? Robot Marius. Dal byste Sulu do pitevny? Ano. Litoval byste jí? Neznám. Co by se s ní stalo? Přestala by se hýbat. Dali by jí do stoupy. To je smrt, Marie. Bojíte se smrti? Ne. Tak vidíte, slečno Gloriová, roboti nelpí na životě. Nemají totiž čím, nemají požitku, jsou méně než tráva. Přestaňte, pošlete je aspoň pryč. A Marie, Sulo, můžete odejít. Jsou hrozní, to je ohavné, co děláte. Proč ohavné? Nevím, proč jste jí dali jméno Sula? Nehezké jméno? Je to mužské jméno. Sula byl římský vojevůdce. Oh, mysleli jsme, že Marius a Sula byli milenci. Ne, ne. Marius a Sula byli vojevůdci. A bojovali proti sobě nevím už. A pojďte sem k oknu. A co vidíte? Zedníky. To jsou roboti. Všichni naši dělníci jsou roboti. A tady dole vidíte něco?
nějaká kancelář? Účtárna. A v ní? Plno úředníků. To jsou roboti. Všichni naši úředníci jsou roboti. Až uvidíte továrnu. A? Poledne. Roboti nevědí, kdy přestat v práci. Ve 2 hodiny vám ukážu díže. Jaké díže? Měsidla na těsto. V každém se míchá látka na 1000 robotů najednou. Potom kádě na játra, mozky a tak dále. Pak uvidíte továrnu na kosti. Potom vám ukážu přádelnu. Jakou přádelnu? Přádelnu nervů. Přádelnu žil, přádelnu, kde běží najednou celé kilometry zažívacích rour. Pak je montovna, kde se to celé dává dohromady, víte, jako automobily. Každý dělník přidělává jen jednu součást. A zas to samočinně běží dál k druhému. Třetímu, do nekonečna. To je nejzajímavější podívaná. Pak přijde sušárna a skladiště, kde čerstvé výrobky pracují. Pro boha, hned musí pracovat. A pardon, pracují jako pracuje nový nábytek. Zvykají si na existenci, jak si uvnitř srůstají či co. Mnoho v nich dokonce nově narůstá. Rozumíte, musíme nechat drobet místa pro přirozený vývoj. A zatím se výrobky apretují. Co to je? Tolik, co u lidí škola. Učí se mluvit, psát a počítat. Mají totiž úžasnou paměť. Kdybyste jim přečetla 20-svazkový naučný slovník, budou vám všechno opakovat po pořádku. Něco nového nikdy nevymyslí. Mohli by docela dobře učit na univerzitách. Pak se rozstřídí a rozešlou. Denně 15 000 kusů. Nepočítajíc stále procentovadných, které se hodí do stoupy. A tak dále, a tak dále. Zlobíte se na mne? Ale chraň Bůh. Myslím jen, že jsme mohli mluvit o jiných věcech. Je nás tu jen hrstka mezi 100 000 roboty. A žádná žena. Mluvíme jen o výrobě celý den. Každý den jsme jako prokletí, slečno Gloryová. Mně je tak líto, že jsem řekla, že lžete. Vejděte, mládenci! Pardon, nerušíme? Pojďte sem. Slečno Gloryová, to jsou... Gal. Fabry. Alkis. Hallmayer. Dcera prezidenta Gloryho. Těší mě, dobrý den. Neměli jsme potuchy. Nekonečné poctění. Buďte vítána, slečno Gloryová. No halo, co tu máte? Jsem Busmane. To je náš Busman, slečno Gloryová. Dcera prezidenta Gloryho. Těší mne. Jemináčku, to je sláva. Slečno Gloryová, smíme kabelovat do novin, že jste ráčila zavítat? Ne, prosím vás, ne. Prosím, slečno, posaďte se. Slečno Gloryová, jakou jste měla cestu? Zdržíte se u nás déle? Co říkáte továrně, slečno Gloryová? Vy jste přijela na Amélii? Ticho, nechte mluvit slečnu Gloryovou. O čem mám s nimi mluvit? O čem chcete? Smím mluvit docela otevřeně? Ale ovšem. Řekněte, není vám nikdy trapno, jak s vámi nakládají? Kdo prosím? No, všichni lidé. S námi? Proč myslíte? Usta hromu. Ale Bůh uchovej, slečno Gloryová. Což necítíte, že byste mohli existovat lépe? Přijde na to, slečno. Jak to myslíte? Myslím, že je to ohavné, že je to strašné. Celá Evropa mluví o tom, co se tu s vámi děje. Proto sem jedu. Abych to uviděla. A je to 1000x horší, než si kdo myslí. Jak to můžete snášet? Co snášet? Své postavení. Pro boha, vždyť jste lidé jako my. Jako celá Evropa, jako celý svět. Je to skandální, je to nedůstojné, jak žijete. Pro pána, slečnu. Ne, mládenci, má trochu pravdu. Žijeme tu jistě jako indiáni. Hůř než indiáni. Smím vám říkat bratři? Ale božíčku, proč pak ne? Bratři, nepřijela jsem jako dcera prezidentova. Přijela jsem za Ligu humanity. Bratři, Liga humanity má už přes 200 000 členů. 200 000 lidí stojí za vámi a nabízí vám svou pomoc. 200 000 lidí? Panečku, to už je slušné. To je docela krásné. Říkám vám vždycky, není nad starou Evropu. Vidíte, nezapomněla na nás, nabízí nám svou pomoc. Jakou pomoc? Divadlo? Orchestr? Víc než to. Vás samotnou? O, což o mě. Zůstanu, pokud bude třeba. Pane bože, to je radost. Domine, půjdu připravit pro slečnu nejlepší pokoj. A počkejte chvilku, bojím se, že slečna Gloryová ještě nedomluvila. Ne, nedomluvila. Leda byste mi náslím zavřel ústa. Harry, opovažte se. Děkuji vám, věděla jsem, že mě budete chránit. Pardon, slečna Gloryová, jste si tím jistá, že mluvíte s roboty? S kým jiným? Je mi líto, ti pánové jsou totiž lidé jako vy, jako celá Evropa. Vy nejste roboti?
Ale bůh uchovej! Fuj, roboti. Pěkně děkujem. Ale to není možno. Na mou čest, slečno, my nejsme roboti. Proč jste mi tedy říkal, že všichni vaši úředníci jsou roboti? No, ano, úředníci, ale ředitelové ne. Dovolte, slečno Gloriová, inženýr Fabry. Generální technický ředitel rozumových univerzálních robotů. Doktor Gal, přednosta fyziologického a výzkumného oddělení. Doktor Halamajer. Přednosta Ústavu pro psychologii a výchovu robotů. Konzul Busman. Generální komerční ředitel. A stavitel Alquist. Šéf staveb rozumových univerzálních robotů. Odpusťte, pánové, že je to hrozné, co jsem provedla. Ale chraň Bůh, slečno Gloriová, prosím, sedněte. Jsem hloupé děvče, teď mě pošlete první lodí zpátky. Za nic na světě, slečno. Proč bychom vás posílali pryč? Protože už víte, protože bych vám bouřila roboty. Drahá slečno Gloriová, tady už bylo na 100 spasitelů a proroků. Každá loď některého přiveze. Misionáře, anarchisty, armádu spásy, všechno možné. To je vám úžasné, co je na světě církví a bláznů. A vy je necháte mluvit k robotům? A proč ne? Doposud toho všichni nechali. Roboti si všechno pamatují, ale nic víc. Dokonce se ani nesmějí tomu, co říkají. Skutečně přímo k nevíře. Baví-li vás to, drahá slečno, dovedu vás do skladiště robotů. Je jich tam asi 300 tisíc. 347 tisíc. Dobrá. A můžete k ním promluvit, co chcete. Můžete jim přečíst Bibli, logaritmy, nebo co je vám libo. Můžete jim dokonce kázat o lidských právech. Oh, myslím, že kdyby se jim ukázal trochu lásky. Nemožno, slečno Gloriová. Nic není člověku cizejší než robot. A proč je tedy děláte? Ha, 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 to je dobré. Proč se dělají roboti? Pro práci, slečno Gloriová. Jeden robot nahradí 2,5 dělníka. Lidský stroj, slečno Gloriová, byl náramně nedokonalý. Musel se jednou konečně odstranit. Byl příliš drahý. Byl málo výkonný. Moderní technice už nemohl stačit. A za druhé, je to veliký pokrok, že? Pardon. Co? Prosím za odpuštění. Je to veliký pokrok rodit strojem. Je to pohodlnější a rychlejší. Každé zrychlení je pokrok, slečno. Příroda neměla ponětí o moderním tempu práce. Celé dětství je technicky vzato holý nesmysl. Prostě ztracený čas. Neudržitelné mrhání časem, slečno Gloriová. A za třetí... Přestaňte. Prosím, dovolte. Co vlastně chce ta vaše Liga Humanity? Má zvláště má chránit roboty a zajistit jim dobré zacházení. To není špatný cíl. Se stroji se má dobře zacházet. Na mou duši, to si chválím. Nemám rád poškozené věci. Prosím vás, slečno Gloriová, zapište nás všechny za přispívající, za řádné, za zakládající členy té vaší ligy. Ne, vy mi nerozumíte. My chceme roboty osvobodit. Jak, prosím vás? Má se s nimi jednat jako s lidmi. Aha, mají snad hlasovat? Nemají dokonce dostávat mzdu? Ovšem, že mají. A koukejme. A co by s nimi, prosím vás, dělali? Koupili si, co potřebují, co by je těšilo. To je moc hezké, slečno, jenomže roboty nic netěší. Hrme, co si mají koupit? Můžeme je krmit ananasy, slámou, čím chcete, jim je to jedno. Nemají vůbec chuti. Nemají na ničem zájmu, slečno Gloriová. U čerta nikdo ještě neviděl, že by se robot usmál. Proč je neuděláte šťastnější? To nejde, slečno Gloriová. Jsou to jen roboti. Bez vlastní vůle, bez vášní, bez dějin a bez duše. Bez lásky a vzdoru? To se rozumí. Roboti nemilují nic, ani sebe. A vzdor, já nevím, jen zřídka, jen časem... Co? Nic vlastně. Někdy se jaksi pominou, co si jako padoucnice, víte? Říká se tomu křeč robotů. Najednou některý praští vším, co má v ruce, stojí, skřípá zuby a musí přijít do stoupy. Patrně porucha organismu. A bada ve výrobě. Ne, to je duše. Myslíte, že duše začíná skřípáním zubů? To se odstraní, slečno Gloriová. Doktor Gal dělá zrovna nějaké pokusy? S tímhle ne, Domine. Teď dělám nervy na bolest. Nervy na bolest? Ano. Roboti skoro necítí tělesné bolesti. Víte, neboštík mladý rozum příliš omezil nervovou soustavu.
To se neosvědčilo. Musíme zavést utrpení. Proč? Nedáte-li jim duši? Proč jim chcete dát bolest? Z průmyslových důvodů, slečno Gloriová. Robot se někdy poškodí sám, protože ho to nebolí. Strčí ruku do stroje, ulomí si prst, rozbije si hlavu. Tomu je jedno. Musíme jim dát bolest. To je automatická ochrana před úrazem. Budou šťastnější, když budou cítit bolest? Naopak, ale budou technicky dokonalejší. Proč jim nestvoříte duši? To není v naší moci. To není v našem zájmu. To by zdražilo výrobu, pro pánička krásná dámo. Vždyť my to děláme tak lacino. $120 ošacený kus a před 15 lety stál 10 000. Před 5 lety jsme pro ně kupovali šaty. Dnes máme vlastní tkalcovny a ještě expedujeme látečky 5x laciněji než jiné továrny. Prosím vás, slečno Gloriová, co platíte metr plátna? Nevím, skutečně, zapomněla jsem. Můj ty Tondo, a pak chcete zakládat Ligu humanity? Stojí už jen třetinu, slečno. Všechny ceny jsou dnes na třetině a ještě půjdou níž až takhle? Nerozumím. Je mináčku, slečno. To znamená, že práce klesla v ceně. Vždyť robot i s krmením stojí za hodinu 3/4 centíku. To je vám legrační, slečno. Všechny továrny praskají jako žaludy, nebo honem kupují roboty, aby zlevnili výrobu. Ano, a vyhazují dělníky na dlažbu. Ach, to se rozumí, ale my, boží dobroto, my jsme zatím vrhli 500 000 tropických robotů na argentinské pampy, aby pěstili pšenici. Buďte tak dobrá, co stojí u vás libra chleba? Nemám ponětí. Tak vidíte, teď stojí 2 centíky v té vaší dobré staré Evropě, ale to je náš chlebíček, rozumíte? 2 centíky libra chleba a Liga humanity o tom nemá tušení. Slečno Gloriová, vy nevíte, co to je příliš drahý krajíc. Pro kulturu a tak dále, ale za 5 let, no tak vsaďte se. Co? Za 5 let budou ceny všeho na 0,10. Lidičky, za 5 let se utopíme v pšenici a všem možném. Ano, a všichni dělníci světa budou bez práce. Budou alkvisté, budou slečno Gloriová. Ale do 10 let nadělají rozumovi univerzální roboti tolik pšenice, tolik látek, tolik všeho, že řekněme, věci už nemají ceny. Nyní ber každý, kolik potřebuješ. Není bídy. Ano, budou bez práce, ale pak nebude už vůbec žádné práce. Všechno udělají živé stroje. Člověk bude dělat jen to, co miluje. Bude žít jen proto, aby se zdokonaloval. Bude to tak? Bude. Nemůže to být jinak. Předtím snad přijdou strašlivé věci, slečno Gloriová. Tomu se nedá prostě zabránit. Ale pak přestane služebnictví člověka člověku a otročení člověka hmotě. Nikdo už nebude platit za chléb životem a nenávistí. Ty už nejsi dělník, ty už nejsi písař. Ty už nekopeš uhlí a ty nestojíš u cizího stroje. Už nebudeš své duše utrácet v práci, kterou si proklínal. Domine, to, co říkáte, vypadá příliš jako ráj. Domine, bývalo něco dobrého v sloužení a něco velkého v pokoření? Ach, Harry, byla nevím jaká ctnost v práci a únavě. Snad byla, ale nemůžeme počítat s tím, co se ztratí, když předěláváme svět od Adama. Adame, Adame, už nebudeš jíst chléb svůj v potu tváře. Už nepoznáš hladu a žízně, únavy a ponížení. Vrátíš se do ráje, kde tě živila ruka páně. Budeš svobodný a svrchovaný. Nebudeš mít jiného úkolu, jiné práce, jiné starosti, než zdokonalit sebe sama. Budeš pánem stvoření. Amen. Staníš se. Zmátl jste mě. Jsem pošetilé děvče. Chtěla bych tomu věřit. Jste mladší než my, slečno Gloriová. Dočkáte se všeho. Tak jest. Já myslím, že by slečna Gloriová mohla s námi posnídat. Toť se rozumí. Domine, poproste za nás všechny. Slečno Gloriová, prokažte nám tu čest. Ale to přece, jak bych mohla... Za Ligu humanity, slečno. A na její počest. Oh, v tom případě snad... Tak sláva, slečno Gloriová, promiňte, na 5 minut. Pardon. Pro pána musím kabelovat. Hrame, já jsem zapomněl. Proč jdou všichni pryč? Vařit, slečno Gloriová. Co vařit? Snídaní, slečno Gloriová. Nám vaří roboti a protože nemají žádné chuti, není to docela... Hlamajer totiž výborně roští a Gal dovede jakousi omáčku a Busman se vyzná v omeletě. Proboha, to je hostina. A co dovede pan stavitel? Alquist?
Nic, jenom upraví stůl a Fabry sežene trochu ovoce. Velice skromná kuchyně, slečno Gloriová. Chtěla jsem se vás zeptat. Taky bych se vás chtěl na něco zeptat. 5 minut času. Nač zeptat? A pardon, vy jste se ptala dříve. Snad je to ode mě hloupé, ale proč vyrábíte ženské roboty, když... Když pro ně pohlaví nemá významu? Ano. Je jistá poptávka, víte? Služky, prodavačky, písařky, lidé jsou na to zvyklí. A řekněte, jsou roboti a robotky navzájem naprosto... Naprosto lhostejní, drahá sečno. Není ani stopy po nějaké náklonosti. Oh, to je hrozné. A proč? Je to tak nepřirozené. Člověk ani neví, má li si je proto ošklivět, nebo jim závidět, nebo snad... Je litovat? To nejspíš. Ne, přestaňte. Nechce jste se chtěl ptát? Rád bych se zeptal, slečno Gloriová, nechcete-li si mne vzít? Jak vzít? Za muže. Ne, co vás to napadlo? Ještě 3 minuty. Nevezmete-li si mne, musíte si vzít některého z ostatních 5. Ale chraň Bůh, proč bych si ho brala? Protože vás všichni pořadě požádají. Jak by se mohli opovážit? Lituji velice, slečno Gloriová, zdá se, že se do vás zamilovali. Prosím vás, ať to nedělají, já hned odjedu. Heleno, snad jim neuděláte takový zármutek, že byste je odmítla. Ale vždyť si nemohu vzít všech 6? Ne, ale aspoň jednoho. Nechcete-li mne, tady Fabryho? Nechci. Doktora Gala? Ne, mlčte. Nechci žádného. Ještě 2 minuty. To je hrozné. Vemte si nějakou robotku. Není žena. Oh, jen to vám schází. Myslím, že byste si vzal každou, která sem přijede. Bylo jich tu, Heleno. Mladé? Mladé. Proč jste si žádnou nevzal? Protože jsem nestratil hlavu. Až dnes, hned jak jste sněla závoj. Já vím. Ještě 1 minuta. Ale já nechci, pro boha. Ještě 1 minuta. Buď to mně řeknete do očí něco strašně zlého a pak vás nechám, nebo... Vy jste surovec. To nic není, muž má být trochu surovec, to patří k věci. Vy jste blázen. Člověk má být trochu blázen, Heleno. To je na něm to nejlepší. Vy jste, bože. Tak vidíte, hotovo? Ne, prosím vás, puste mě. Vždyť mě rozmačkáte. Poslední slovo, Heleno. Za nic na světě, ale Harry. Vejděte. Už jste to upekli? Ano. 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 My také. Tomáš Machálka jako Harry Domin. Zuzana Zápotocká jako Helena Gloriová. Filip Novák jako doktor Hallmayer. Josef Kováč jako robot Marius a inženýr Fabry. Krištof Suse jako stavitel Alquist. Sam Šenufy jako doktor Gal. Jan Odvárka jako konzul Busman. A Terezie Lenková jako Sula.